Naše obec leží jihovýchodně od Gdyně ve vzdálenosti asi 10 kilometrů na mírném jihozápadním svahu nad širokou nivou vodoteče Andělice. První zmínka o obci je z roku 1325. Jedná se o původní chodskou privilegovanou ves, nejjižněji položenou. Původní název obce je Pocínovice, od vrchu Sínov pod nímž leží, jak uvádí kronika obce. V roce 1552 byla dána v zástavu Petru Švamberkovi pánu na Ronšperce. Obec se též podílela na nepokojích v roce 1693. Byla obklíčena vojskem z Domažlic a k pořádku vedena. Při sporu Kozinově byli vyslýcháni i občané Pocínovic a 7 občanů se muselo zúčastnit popravy Jana Sladkého Koziny. Při velkých požárech v obci vyhořelo celkem 55 čísel popisných. Obec má pravidelnou okrouhlou náves, z níž se paprskovitě rozbíhají komunikace. Většina občanské vybavenosti je soustředěna na návsi. Je zde základní amatérská škola, pohostinství, fara, soukromé obchody, obecní úřad s poštou a knihovna. Směrem na Nýrsko je zdravotní středisko se 2 byty. Ve směru na Nýrsko se na konci vsi nachází rozsáhlý sportovní areál a na druhé straně obce je koupaliště. Katastrální výměra obce je celkem 24,6 km čtverečních, zemědělská půda celkem 978 hektarů, obecní lesy 347 hektarů. V roce 1927 měla obec 1216 obyvatel včetně Orlovice. V roce 1999 má 580 obyvatel včetně Orlovice. Nadmořská výška v průměru 448 metrů. Obec obklopují ze všech stran samoty. Směrem na jih jsou to Nové Pocínovice, dále samoty u Maňasů a u Nádveckých, samoty u Korálů a Kalčů, u Vítků, Krocarů, Havelků, Michálků, Matoušků a Vírov, jehož jedna část spadá katastrálně do Pocínovic a druhá hořejší část do Chodské Lhoty. Poutní místo Dobrá voda. Původně zde stávala malá dřevěná kaplička s vyzděnou studánkou, a to asi od 17. století. V roce 1867 odkázala paní Anna Blahníková z Pocínovic číslo popisné 105-150 zlatých na její opravu. Protože kaple byla již velice schátralá, usnesla se obec, že vystaví novou zděnou kapličku. Základní kámen byl položen dne 9. června 1872 a vysvěcena byla 13. října 1873 za přítomnosti 9 kněží a více než 10 000 lidí. Od Pocínovic vede ke kapli křížová cesta. Od Dobré vody jihovýchodním směrem k okresní silnici vede Staškova cesta, nazvaná po monsignoru Bohumilu Staškovi. Byl to známý statečný kněz, který za svůj postoj a vlastenecký projev na Vavřinecké pouti v roce 1939 byl poslán fašistickými okupanty do Dachau. Kříž nad Dobrou vodou, který stojí na katastru obce Lipkov. Číslo popisné 42, samota u Červenků. V současné době neobydleno. Bydlela zde rodina Preslů. Nyní využívá k rekreaci vnuk původních majitelů Vít Herčík z Klatov. Chata E1 v Rudě. Postavil ji bývalý přednosta železniční stanice Pocínovice, pan Haly. Pak ji koupili manželé Pošarovi.
Po smrti manžela zde bydlí paní Petruška Pošarová sama. Manželé Pošarovi postavili v blízkosti chaty ještě tento objekt. Rekreační chata profesora doktora Bořivoje Mejchara z Plzně. Pan Mejchar je rodák z Pocínovic od Hajnejch. Tento domek původně sloužil jako zázemí pro pracovníky těžící zde železnou rudu. Vlastníkem byl pan Krejsa. Toto je místní hřbitov s márnicí. Rekonstrukce hřbitova byla provedena v roce 1992. Kostel svaté Anny. Postaven byl v letech 1803 až 1806, stáří 193 let. V minulém roce byla věž pokrytá měděnou krytinou a byla provedena oprava fasády. V letošním roce byl pokryt zbytek střechy kostela taškami. V současné době se provádí nátěr fasády. Toto je interiér kostela. Druhá fáze oprav kostela. Výměna střešní krytiny a provedení zesílení krovu pro těžší taškovou krytinu. Dřevo na zesílení krovu a zhotovení nových latí bylo poskytnuto zdarma z obecního lesa. Pod starým eternitem byl ještě šindel. Pomoc občanů při překrývání střechy. Zde pracují Josef Stojec, Antonín Hamer, Josef Faul mladší, ze střechy slézá Bohumil Faul, to je Václav Sazama a Václav Veselák. Ze spoda ve svetru přihlíží vikář Kratochvíl, to je pokrývač Zbyněk Janda, Pocinovice 241, tašky odebírá Karel Veselák, Pocinovice 236, zde připravuje tašky pan Josef Huspek a po kladce tahá nahoru Slávek Pavlík.
Na střeše dále pracují starosta Václav Svoboda, a Jaroslav Bečvář. Zde pracuje při pokrývání střechy vikář Miroslav Kratochvíl, kterému patří veliké poděkování za uskutečnění oprav kostela a za hlavní podíl i při manuálních pracích. Zde provádí poslední začišťovací zednické práce pan Jaroslav Bečvář se synem Jaroslavem. Tady natírá fasádu paní Ticháčková z Brnířova, která zde odvedla veliký kus práce. Poslední dokončovací práce z vysuté plošiny. Pomník svatého Jana Nepomuckého. Postaven byl v roce 1898 rodinou Wiesnerových. Pomník padlých v první světové válce postavený v roce 1922. V této válce padlo 30 občanů obce. Původně stál na návsi v místě nákupního střediska. V době jeho výstavby byl umístěn na toto místo. Pomník mistra Jana Husa před školou. Postaven byl v roce 1922. Všechny pomníky byly v letošním roce vyčištěny. Číslo popisné 130, stará škola, nyní vlastní manželé Věra a Karel Formánkovi, kteří zde bydlí se synem Karlem. Postavena byla za císaře Josefa II. V roce 1790. Po postavení nové školy sloužila jako radnice a úřadovna obecního úřadu a místního národního výboru až do roku 1983, kdy byla postavena nová budova. V přízemí byla pošta a nějaký čas rovněž kanceláře JSD. Číslo popisné 134. Fara, postavena v roce 1816, stáří 183 let. Nyní zde bydlí paní Žurková a rodina Krédlova. Číslo popisné 121 po chalupě u Šenkýřů. Bydlí zde paní Marie Sazamová, její syn Václav Sazama s manželkou Anou a synem Janem. Býval zde hostinec u Šenkýřů, několik let zde bylo v bývalém sále kino. Po roce 1989 byl sál v restituci vrácen panu Sazamovi, který zde s manželkou a synem provozuje od listopadu 1993 prodejnu se smíšeným zbožím. Nyní jsme uvnitř prodejny, to je majitel pan Václav Sazama a prodavačka Martina Paliarová. Číslo popisné 135. Nová škola. Postavena byla v roce 1894, stáří 105 let. Je zde mateřská škola a 5 ročníků základní školy. V roce 1980 byla přistavena jídelna a kuchyně. Zde jsme v mateřské škole, která má 2 herny, ložnici, sociální zařízení a šatnu. Učí zde paní učitelka Anna Svobodová z Pocinovic a paní Jana Velková z Brnířova. To jsou děti při pracovní výchově.
Zde je ložnice, herna mateřské školy. Tady jsme v šatně, sociální zařízení v mateřské škole. To je první a druhá třída základní školy. Zde učí paní ředitelka Květa Marošová z Pocinovic. Zde je třetí třída s paní učitelkou Libuší Černou z Klatov. Čtvrtá třída s paní učitelkou Marií Frýblovou z Loučimy. Pátá třída s paní učitelkou Jitkou Kadlecovou z Hluboké.
jídelna a kuchyně. Zde vaří paní kuchařky Anna Švejdová z Lipkova, Jaroslava Víznerová a Jana Ďuricová z Pocinovic. Číslo popisné 59 po chalupě u Křížů. Bydlí manžele Armela a Josef Sedláčkovi. Bývala zde hospoda u Křížů, řeznictví a později opravna obuvy. Číslo popisné 136. Bydlí zde paní Marie Bělohlávková. Číslo popisné 88 po chalupě u Dvořáků. Využívají děti původních majitelů sourozenci Marie, Bohumil a Božena Mikolášovi k rekreaci. Číslo popisné 87 po chalupě u Černejch. Bydlí manželé Danuše a Bohumil Štaubrovi se synem Františkem. Číslo popisné 73 po chalupě u Sudů, neobydleno, vlastní děti původních majitelů. Číslo popisné 74 po chalupě u Mrázů. Rekreační chalupa paní Aleny Kotáskové z Prahy, vnučky původních majitelů. Číslo popisné 94 po chalupě dříve u Bečvářů, pak u Bendů, nyní využívá k rekreaci dcera původních majitelů paní Marie Macurová z Chlumce nad Cidlinou. Vedle je číslo 93 po chalupě u Marků. Využívá k rekreaci dcera původních majitelů paní Miloslava Maršíková z Příbrami. Číslo popisné 196, bývalé nákupní středisko v Pocinovicích, postaveno v roce 1973. Provozovala je jednota až do roku 1993. Pak byly prodejny uzavřeny a nyní objekt slouží jako sklad firmy Dvořák z Poběžovic. Dříve zde stávala sýpka a pošta, byla zde i hasičská zbrojnice. Součástí skladu je i tato malá prodejna nápojů. Číslo popisné 190. Nově rekonstruovaný rodinný domek manželů Petra a Václavy Tomanových se synem Ondřejem. Dříve to byl dvojdomek, číslo popisné 190 a 41. V čísle 190 se říkávalo u Pamperlů. Manželé Tomanovi vykoupili i domek číslo popisné 41 a zrekonstruovali je na jeden. Číslo popisné 169 po chalupě u Knolů. Využívá k rekreaci pan Roman Šperl z Tábora, vnuk původních majitelů. Číslo popisné 5 po chalupě u Váchalů. Využívá k rekreaci pan Jan Ploup ze Gdyně, syn původních majitelů. Na tomto místě stávalo číslo popisné 6. Číslo popisné 7 po chalupě u Řezníčků. Bydlí manželé Jiří a Marie Koutníkovi. Číslo popisné 8 po chalupě u Babicích. Bydlí zde paní Drahoslava Fraňková. Číslo popisné 80 po chalupě u Krejčířů. Až do roku 1973 zde býval obchod s potravinami a řeznictví. Po otevření nového nákupního střediska zde byla sběrna prádla a obuvy. Nyní využívá k rekreaci syn původních majitelů, pan Zdeněk Jiříkovic z Chodova u Karlových Varů. Číslo popisné 10
po chalupě u Petráků. Dříve vlastnila rodina Petrákova a byla zde výrobna pomníků a cementového zboží. Nyní zde bydlí pan Zdeněk Ďurica s manželkou Janou a synem Zdeňkem a matka paní Ďuricové. Paní Květa Marošová, současná ředitelka školy v Pocínovicích. Číslo popisné 118. Zde bydlí manželé Antonie a Jiří Šambergerovi. Číslo popisné 18. Po chalupě u Bejvlů bydlí zde paní Marie Preslová. Číslo popisné 12. Po chalupě u Čídů. Dlouhou dobu neobydleno. Vlastní syn původních majitelů, pan inženýr Bohumil Cvachovec z Prahy. Číslo popisné 144 po chalupě u Kutinů. Bydlí zde paní Marie Šlajsová. Dříve dvojdomek, v jehož druhé části bydleli Markovi, po chalupě u Pezňáků. Číslo popisné 20. Po chalupě u Mikulášů. Bydlí zde manželé Josef a Jaroslava Veselákovi. Číslo popisné 22 po chalupě u Zadních Hronků. Bydlí zde manželé František a Božena Koutníkovi a jejich syn František s manželkou Pavlou a dětmi Magdalenou a Vojtěchem. Číslo popisné 214 po chalupě u Kuželíků. Bydlí zde pan Karel Franěk s manželkou Alenou a dcerou Marií Auniovou. Číslo popisné 120 po chalupě u Velkých. Bydlí zde manželé Jaroslav a Miloslava Maťkovi. Číslo popisné 217 po chalupě u Kalivodů. Bydlí zde paní Marie Havlíková, současná kronikářka obce. Bydlel zde řídící zdejší školy pan Kalivoda, který byl za války popraven nacisty v Lubském lese. Číslo popisné 221 po chalupě dříve u Tremlů. Domek vlastní manželé Martinkovi, žijící v Německu. Bydlí zde inženýr Josef Veleba s manželkou Marcelou a dcerou Martinou. Číslo popisné 2. Po chalupě u Ševců od Vody. Dříve vlastnila rodina Jandova i s přilehlou velkou zahradou, na které jsou nyní postaveny 3 rodinné domy.